Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, je tady další podcast a klasicky vás zdraví úderná dvojice Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. A Velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat, co budeme řešit. Na hýru se pozrieme na nějaké kauzy brazilských fotbalistů za znásilnění a máme tu Muríňa, Allegriho, Chelsea a ještě možná nějakého Kiliana a tak ďalej, takže kopu kopu tém na Hero, hero, fotbal netradičně, s tým, že teda na YouTube začínáme vlastně špekuláciami, keďže, a takými jakože neúplně vymyslenými, keďže máme také obdobie, jak to povedať, sucha, uhorková sezóna, vyberte si správný pojem, a veľa se toho za ten poslední týden vo futbale neudělo. Mm -hmm, mm -hmm. No, tak poďme na to. Môžeme začať. Môžeme začať. No a prvá špekulácia, kterou nevím, či si zachytil, ale je taká, že fakt sa k něj vyjadrili už skoro všetci, počnúť teda agentom, prezidentom klubu, Dobre Hráčom to bylo, samotným. Ne? <laughs> <Je> Tady <to> by... <laughs> nevím, v okolí, ale to je Barca, to je jasný. Bo. Je to, to Barca. No a ide o slovenského futbalistu, konkrétně teda Stanleyho Lobotku. Aha. Prvá vlastne nejaká špekulácia, náznak, který tak vystřelil v médiách, bol ten, kedy vlastne pred zápasom Barcelony proti Neapolu, ešte tedy v té Líge majstrov, tak Xavi sa vyjadril nejako veľmi pozitívne na Lobotku. Povedal, že ak by mal si vybrat jedného hráča z Neapola, tak by to byl práve Lobotka, ktorý vlastne vie výborne tvoriť hru, nestráca žádné lopty, keďže vieme, že už má 29 rokov a že by ho velmi rád videl teda... by ho veľmi rád videl teda <laughs> v klube ako je Barcelona a že vlastne robí v Barse obrovský rozdiel. To, že samozrejme Lobotka nestráca lopty, je jednoducho fakt, ktorý si vie jednoducho dohľadať na rôznych tých stránkách. Skutočne viem, že síce úspešnosť prihrávok je taká dosť statistika o ničom, ale fakt v tomto smere Lobotka je absolútny král v rámci celého poviem to, takého európskeho futbalu. Čiže krátke prihrávky, trojholníčky a tak ďalej, to prostě Lobotkovi ide. No a aby to nebolo iba o Šavim, že by to nebolo postavené iba o něm. No tak na, na, to, o... na to že šavi končí, jak se o to docela zajímá. <laughs> no však práve, no však práve. ale vlastně len nedávno sa vlastně pre Mundo Deportivo vyjadril na tuto tému a Joan Laporta, ktorý který povedal, že Barcelona by ho rada angažovala, ale neprsa bude budou muset udělat nějaké jiné věci. Tam už to nebolo nějak vlastně povedané, že čo všetko by sa muselo udiať, či už teda nejaké asi možno odchody, príchody a tak ďalej. Každopádne je to nejako potvrdené aj Laportom, že by ho chceli, plus vlastne jeho agent povedal, že uh, mali nejaké jednania s Dekom, uh -huh. čo je vlastne športový reagiteľ v Barcelone. Takže máme takú mini kauzičku slovenského futbalu, že Lobotka Barcelona tak také tvoje dojmy uh, reálné, nereálné, tak asi, asi reálné, kdy o tom trošku aspoň rozprávají. Jo, jasný, ale to, je, to je, no. A jednou se chci zeptat, Lobotka může hrát česku nebo hraje no, výš? No, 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 Lobotka hrá vlastně tu šestku, věřím, mm -hmm. že teraz Gio mi to nějak potvrdí, co jsem si tak vlastně pozeral, co se týká vlastně uh, ty zostavy a tak dále, tak většinou teda v této sezóně nastupoval s so Želinským a s Angisom, Čo jsem si přešel heatmapy, tak teda nejvíc stáhnutý byl on, že prostě tvoril tu hru, začínal to, ale je to taká ta talianská šestka. Víš, že prostě... Jak to povedať? Víš, není to šestka typu... taká ta destruktivní, to je asi jasné, že z jeho výškou a fyzickými parametry taká šestka to ani být nemůže, ale je to taká taková tvorivá šestka, prostě, jako píše Lucky Bello na Discorde, že Žoržíňo typ šestky. Hej? Inak Gio nám tu už doplnil statistiku, štatistiku, čo sa týka vlastne uh, nějaké uh, jak sa to volá, že efektivita posúvania lopty, že ball progression a tam sa vlastne lobotka nachádza v nejakej prvej, keď tak rýchlo tam desiatke. Takže skutočne tie, on má, on má tu kontrolu tej lopty, vie ju aj celkom dobre vyviesť, ale ty fyzické parametry je něco, čo by vlastně mohlo chýbať v Barcelonie, by teda Lobotka nastoupil na té klasické šestke. No to asi jo, protože jako záloha uh, Pedri, De Jong, Lobotka, tak asi jako to bude jednoduchá taktika, ty vole, Mekto na desítku a vyhrává souboje. <laughs> Toto je právě to, na co si každý upozorňuje, že aká přesně by byla jeho, jeho pozícia já ja som si schválně ešte teda otvoril, uh, ako vrávím tu zostavu Neapola, ako pravidelně nastupujú. Zistil som teda, že Želinský má 1,80 m, takže tiež žiadny dlháň. A najvyšší vlastne z tej zálohy, najčastejšie hrajúce, teda Angisa, ten má 184 cm. Inak Želinský a Hlavičky, to je katastrofa. Tam prostě skoro žiadna vyhraná, rovnako ako samozrejme Lobotka. Mm -hmm. Angisa mal nejakú úspečnosť, že vyhral 3 hlavičky zo 4, ale jakože těž to zase... To, to, to je dost dobré, hej? ale nie je to vysloveně prostě takatá šest... Víš, jakože taký ten hráč by tam každou loptu sbíral, ale, ale ale asi v tom bude lepší jako Pedri a De Jong. To 100% Takže tam je právě ta otázka, že či v kombinácii s tým De Jongem, Gavim, Pedrim, hm. či by to fakt už nebylo až príliš nízké, príliš slabé. A že mm. či by to vlastně stačilo. Mm -hmm. No, to jako je to dobrá otázka. Já bych samozřejmě Lobotku extrémně chtěl vidět v Barceloně. Jakože já vždycky, ať už je to Čech nebo Slovák, tak je super, pokud se dostane do nějakého fakt velkého top-top klubu. A je samozřejmě obrovský rozdíl hrát v Barceloně nebo v Neapoli. to jsou úplně jako dva rozdílné světy, takže, takže já bych mu to extrémně přál, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to nejlepší varianta jako pro Barcelonu. No. Vzhledem k, tým, k těm výškovým parametrům. No? Já ja jsem si pozeral ešte aj ty staticky, co se týká tých súbojov, jakože najdeš lepší šestky, čo se týka prostě takých těch, ja zachytěné prihrávky, súboje, fakt to je skoro také, že mi to príde prostě, že úplně narogený talianský futbal, uh -huh. že prostě začínaj tu rozohrávku tým aj tam okolo seba nějakého silného kluka, minimálně teda jedného, alebo aspoň mírně nadpriemerných klukov, čo se týká nějaké fyzické síly, aby to neboli další dva hráči jako ty. Hmm. A prostě budeš král, budeš tam dávat ty trojholničky, prostě Mauricio Sarri štýl, uh -huh, prostě, uh -huh. že tak. Ale príde mi to pre Barcelonu, jakože samozřejmě, hodí se tady do Barcelony, to všetci víme, že krátké prihrávky, ťukanie, nestrácaš loptu. Já teraz nevrátím, že Barcelona tiki taká, že to už absolutně nie je. Ale preferuji takých hráčů, pro mě dost často, že mají radí tu loptu a vědí si ju posouvat, nestrácají to je dost důležité ale v kombinaci právě s, s tými fyzickými parametrami, nevím, mi to přijde jako, jako dost taký, myslím, že by to byl slabý prvok, zvlášť, keď tam máš prostě aj teraz v té španělské ligi takých tých záložníků alebo útočníků, ktorí by ti mohli robiť jakože značné problémy, věš? Ne, no, souhlasím, tak... já s tím naprosto jako souhlasím. Ten, ten výškový deficit by problém s velkou pravděpodobností byl, i když se jako na ostatní posty v Barceloně tak o, obranu mají jako relativně vysokou i krajní beky, ale co se týče i těch ofenzivních hráčů, tak i ty křídla jsou malý, jo. A často tam pravděpodobně bude nastupovat třeba z křídla ještě Gavi, jo. Takže jako mít tam čtveřici Gavi, Bedry, Dejong, hmm, Lobotka a třeba Jamal, tak to jako nechceš moc, bránit defenzivní standardky. Například. No právě. Jako no, že... například už kdyby to byl typ buskec, tak už si pověší yes, bez to je... problému. Ono, ono, si řekne, že, že, ti tam právě stačí jako pár takovejhle hráčů, jo? ale prostě on, i když si vemeš, tak to byl aspoň ten buskec, jo? Který, který, byl prostě vyšší. A jasný, měl před sebou už s Iniestou, taky byli malí kluci, ale minimálně, minimálně ten buskec tam byl vyšší, ne, víš, nebo tam hrál Andry, nebo tam hrál David Via. že to nebyli úplně týpci, který měli 160 centáků všichni ale minimálně v tej zálohe, vieš, že proste, aj keď nie na štandardke, ale minimálně v tej zálohe, že proste, neviem, však stále je prostě v dnešní době prvok, že bránkar odkopne loptu, bránkar kope peťku a ty jednoducho potřebuje zbierať tie lopty a častokrát to právě zbiera záloha, či už tu prvú hlavičku, teda, alebo potom tie druhé hlavičky nějaké odrazené a tam by to mohol být samozřejmě problém. Otázka potom, samozrejme, je tam variant, uh, ta kontrola lopty by mohla byť zo strany Barcelony nadštandardná. Že by nemuseli často čelit týmto situáciám. Ale možno právě v té Ligě majstrov to je niečo, čo si povie, že tak, jak si povedal, že mektomine na desiatku, sice my v Ligě majstrov asi nebudeme, ale, ale je to to, čo by mohlo pro mě bárstvo být značné problém. A to nemusí být ani mektomine, to si představ, že to bude len prostě teraz to vyzně dos, blbo, ale že to bude len Len ten Bellingham, víš, v tom zápase. Uh -huh. ako, ako, Bellingham je fyzicky silný, ale chápeš, že je to ten hráč že si povie, že, ten, že ho tam dáš iba kvôli tomu, aby rozrážal ty útoky. No jasne. Ale už len taký hráč by tam aký problém mohl urobiť. Uh -huh, uh -huh. a to je to, no. No, no, takže. No, ale inak, aby se z toho ešte posunuli, alebo nějak rozobrali. Rozobrali sme tu tieto. Uh, možné mínusy pre Barcelonu. Samozrejme, možno by Lobotka mohol nastúpiť aj vedľa nějakého záložníka, možno De Jong odíde, Gavi bude na krídle. Ťažko povedať, jaký by bol zámer právě práve s tým Lobotkom, že kľudne by mohl hrať možno nejako vedľa a tak ďalej. Ale čisto po takej futbalovej stránke, že bral by si ho, alebo že odporúčil by si mu tam ísť, proč to Barcelona? Je, jednoznačně jo, jakože jednoznačně jo. Jakože my se tady bavíme, že řešíme, víš, nějakou pl, že tu absolutní jako dokonalost a, a dokonalo, dokonale vyvážený tým, ale prakticky ten, když to řeknem blbě, tak kromě city není, jo. A i tam jsou jako nějaký mezery, hodně malý, ale jsou. <laughs> ale mm -hmm. ale jinak ve všech týmech máš prostě nějaký problém, víš. Jako, že, takže to, že by měli nějakou... Nějaký výškový deficit, tak určitě být lobotkou, tak to určitě není věc, na kterou bych koukal a určitě bych tam šel jednoznačně. Naopak si myslím, že pro něj by to bylo skvělé řešení, protože uh, řešení toho, nebo řešení výškových problémů, by nemuselo být vůbec jakoby samotný lobotka. Víš, že i kdyby se zjistilo, že ta výška fakt bude problém, tak by se mohlo stát, že za rok odejde třeba De Jong a nemuselo by to nutně znamenat, že půjde lobotka, že jo? Mm -hmm. Takže je mu jednoznačně, jo, jakože navíc je mu 29, takže je to poslední šance na fakt velký přestup. Ale je mu hlavně, by si to přijal kvůli tomu, že je to prostě Barcelona. No jasně. Ne, lebo keď si povedeme, že, nevím, herná minutáž. No, no, no jasně, ale tak bavíme se, že jde z Neapole do Barcelony, tak řeším mi mu úporadí Barcelonu. Barcelonu. <laughs> mm -hmm. Jasně, že do AC Milan bych mu neřekať chodí, že jo. Nebo přece, stále tam bude ten Gundo stále tam prostě Pedri, De Jong, OK, vyhle z těch Já, reacích, já, já, tápě, já, já si, já si zrání, já. myslím, že by hrál, ale v základu jako určitě, protože jim prostě chybí extrémně šestka. Takže pochybuju, že kdyby hrál dobře, samozřejmě záleželo by na jeho výkonech, ale kdyby hrál fakt dobře, tak já pochybuju, že by ho posadil ať už Gundo nebo De Jong, protože nikoho z nich to není post. Ani Gundo, ani De Jong, ani Pedri, ani Gavi, tak nikdo tu šestku nedokáže pořádně zahrát. A my jsme už před sezónou říkali, že prostě největší problém Barsi bude na šestce což se samozřejmě jako stalo během sezóny a, a je potřeba ho vyřešit. no, A poku, pokud nemůžou přivít Zubyho, tak je Lobotka super varianta. Otázka zase, mm -hmm. ale kolik bude stát peněz. Jo? Já si nemyslím, že zvlášť z Neapole se budou hráči pouštět levně. Uh, nevím, mm -hmm. na jak dlouho má Lobotka kontrakt, ale pochybuji, že by mu končil teďka v létě. Můžeme uh, to můžem no. dohledat. my jsme to řešili na našem Discordě a velmi dobře to no. uzavřeli. Že, že píše jen... ještě tři sezóny. No, no a veľmi dobre to uzavrel. Už nepamätám si kto, sorry, ale budem sa ťa citovať, že koľko by mohol stať lobotka, že 35 plus 10 miliónov přidáška pro D. Laurentisa. Vieš. 35? 45, 4, to že 35 málo. Že 35 plus 10 pre Laurentisa. Že 45. Ne, ja to chápu, ale to mi si extrémně málo. Jako Je že... to príde vzhľadom na si asi adekvátne, priznám sa. 45 Tyvný, mi príde adekvátne. Já mám 29 rokov. Já to chápu, ale prodal bys ho víc, z jsme... Ne, ale, ale koukej, koukej se na to s uh, pozici jako Neapoleo. Jakože si by... Pff. 29 ročného hráča střednímu záložníku za 45 predal. Ty vole, nevím, no. Jako já vím, ja že v Taliansku může být teoreticky dobrý ještě 8 rokov a to myslím jakože bez srandy. Mm. Alebo 6, 7. Samozřejmě to závisí od veľa faktorov, ale vieme, že tí hráči, však pozrime, čo vystraja um, Chytarian v Miláno, hej a tak. No jasne, že, no jasne. No. Hej, akože, nevrím, že to nie je možné, ale keď sa na to pozeráme čisto takého italianského pohľadu, tak za 29 ročného záložníka 45 miliónov, ako Casemiro nastal v 30 -ke 60? Asi ano. Myslím, že to bylo 60, možno ešte trošku více, ale tak zase bol to Casemiro. Mm. Za Lobotku 45, jsme uvažovali, podle mě jakože dobrý deal pro Neapol. To nevím, no, je to, jakože asi 45 ještě, ještě OK, no, ale jako, já bych si za, jako za hráče, který hraje v základní sestavě, týmu, který prostě bojuje o Ligu mistrů, nebo minulý rok vyhrál dokonce titul. Tak bych prostě očekával víc, nebo spíš, jestli má smysl ho vůbec pouštět. Já, já bych chápal, kdyby to bylo v rámci prostě italské ligy. A možná už jsem zbudla jako z toho, že prostě v Premier League stojí každý blbě 30, jo. Takže. Mm -hmm. Takže víš, že, že prostě mně přijde, že za, za 30 milionů se prostě kupou hráči pomalu, který ani nehrajou. Když tak vemeš. Jakože. Takže, no nevím, nevím, no, jestli, že takhle, pro Barsu za mě, pokud by to bylo okolo těch 45, super deal. Jinak mm -hmm. máme tu ještě potom napísané, že vlastně, že Casemiro je o 3 cm větší jako De Jong, to je sice pravda, ale tam porovnává tu stavbu no, těla, ty tě, parametry. Casemiro to... v životě neprohrá hlavičku s De Jongem, ten ani nepůjde do toho souboje mm. s ním. Mm. A potom právě tu je dobrý argument, že Zubimendi je rovnako velký jako Franky. Zubimendi těžně patří k nějakým úplně hráčom, ktorí by to vo výške nejako drtili, ale predsa len tie hlavičky má podstatne, podstatně lepšie ako práve, k Lobotka, je o nejakých 6 cm myslím väčší, alebo nejako takto. Ale nie je to samozrejme zuby Mendy, čo sa týka hlavičkových súbojov, ja som kedy se robil porovnanie, nechytá sa na napríklad takého Buskeca alebo Rodriho, to je samozrejme fakt, ale už by to bolo s tým zuby Mendy také, že už si povieš, dobre, tak máš tam, ja neviem, troch 180 cm hráčov, tak si povieš, no, že Nie je to prostě úplně úplne <coughs> průser. Navíc Zubimendy, jak se nemýlím, tak se o něm, tak to je trošku aj investícia. Nádlhště, koľko má Zubimendy vlastně roku, to si musím nějak pozrieť, ale myslím si, že... Něco okolo 25. 25, no, mm. 25, presně. Tak to je, mm -hmm. že keď může mít Zubimendy, koľko se rozprávala cenovka? 60 milionů minulý rok? Mm -hmm. Hej. A to už bylo také, že 60, že to už 60 a, a to potvrdí, že to schvália. Tak, když si představím 45 za lobotku a nějakých 50-60 za Mendyho, který má 25, je Španěl, a podle mě velmi neváhaš asi. Mm -hmm. Ne, jako, já, jako že lobotku, prostě mám rád, je to slovák samozřejmě, ale upřímně, kdybych si měl vybrat, uh, koho bych koupil já v pozici, kdybych rozhodoval o těch přestupech, tak určitě zuby ho. Jenom, jako nejenom, ale vzhledem na věk, plus výšku, plus i to, že je Španěl. Takže ne, neřešíš nějakou aklimatizaci a podobné věci. Mm -hmm. no jak, je tam fakt spoustu jako faktorů pro ně Jako, že typologicky asi Barcelona najde lepších hráčů. To se zhodněme. No to je ono. Určitě lepší. Otázna potom bude samozřejmě cena, prestupové, finančné fair play a nevím čo všetko. Mm. Tam otázka, že kolko budu moc pustit a tak ďalej. Ale já ja by bych tu výšku nebo tu fyzickou sílu moc nepodceňoval. Právě kvůli tomu, že vidíme, Přišel Romeu, velký týpek, uh -huh. potom tam hrá Christensen, tiež velký týpek, že to nie je až také, také úplně od A potom samozřejmě je tu další aspekt, který je trošku mínus při případném přestupu Lobotku. A to je vlastně to, že my nevíme, jak to bude tréner. Samozřejmě my stále cítíme ideologii, že športový reagitel je nositelem nějaké filozofie, že má stať při tom výbere tých hráčov a Barcelona má určitě nějakou filozofii, že mají to prostě v sebe, mm -hmm. ale stále, když tam přijde nějaký manažer, já nevím, teraz rozmýšlím, kdo by tam mohl přijít, ten Flixa vzpomíná tak, hmm. jako bude mu lobotka úplně pasovat, bude to pro něho futbalista. To jsou věci, které jsou také velmi na hraně. No jasně, no. Jakože za, Lebo... mě, za mě by se takhle drahý přestupy neměli dělat bez manažera. No jasné. Ne, jako můj, můj pocit, no. A za mě mi ani nepřijde šťastný to, co Barcelona dělá se Šavem, jakože, jak říkají, že čekaj, víš? Mně to nepřijde jako šťastný rozhodnutí, vůbec. Myslíš, prostě... že, myslí, že fakt čekaj? Alebo to je jen také, že snaží se odbít tu mediálnu pozornost? Pokud by to bylo takhle, tak je to všechno správně, pokud by se snažil odbít. Ale pokud fakt čekaj... Tak si nemyslím, že. A Víš, co já si myslím, že kdyby nečekali, tak už to je venku, tak prostě to prosáknou ty, ty informace. Že s někým jednaj. Mm. Já, já si myslím, že oni prostě věří tomu, že to Šaví se dostane fakt daleko v lize mistrů a že ho to přesvědčí, aby zůstal. Já si to myslím. Takhle Portal o tom stále rozprává, že? Právě, zůstal. A já si, já si to jako fakt, fakt myslím, že. že prostě doufají v něco takového, že šavy bude mít silný závěr sezóny, teď ohledně o toho, o to máme i tu sásku. že jo. Tak takže... Začal, jakože má, odkedy vlastně oznámil ten konec, tak jsem mi som podle, že se mu celkom dáří. Jo, jo, jo. Takže, takže jakoby otázka. No, samozřejmě, kdyby zůstal Šavi, tak je Lobotka skvělý, protože šavil sám chce, takže to je úplně ideální, jo. No jasné, ale teda si fakt představím, že ten přijde manažer, který absolutně mu Lobotka nesedí. Uhum. Mauricio Sarri, mimochodom skončil v Lácio Rím, tak jeho keby celá Barcelona, tak myslím si, že Lobotka by si tam zahral dost veľa. <laughs> trošku na Jako Sary v Barceloně by bylo dělo, no. Sary v Barceloně s lobotkom na šestké, to Kans... je prostě, this is my sen. Přesně. <laughs> this is my sen, jednoznačně. Ale víme, že realita samozřejmě bude asi trošku jiná. Já to popravdě stále vidím uh, najreálnější na toho flika asi, no. Jo, to píše i Kamil v chatu, no, s tím flikem. Mm, to je také... Já, ja, ja jsem kámo ne... zíravý, já ja jsem fakt zíravý na flika, protože... Jsem mega zedavej, jestli teda dostane jako tu šanci v Barceloně nebo jestli nakonec bude ten manažer. Protože prostě víš co, jako v Bayernu se mu to samozřejmě povedlo, udělal brutální sezonu, tomu nikdo neveme, ale kámo pak přišel do německý repre, kde brutálně vyhořel a nikde jinde netrénoval. No, kámo, to je velká, to je to Je, je to velký, velký otazník, je, je to sakra velký otazník, protože v Bayernu prostě... Víš, co on tam dělal, asistenta dlouhodobě, všechny tam znal. Plus tam byl ten efekt, že to bylo takový, že ze všema byl kámoš a, a fungovalo to, protože neměli rádi Kovače, že jo. Neměli ho rádi, mm -hmm. tak najednou jako začalo prostě fungovat, protože Flick byl jejich kámoš, že jo. Je to trošku tak, že s nadsáckou, protože Zidane nevyhorel, ale tě mm -hmm. jsme to viděli iba v troch sezónách. OK, urobil ještě větší úspěch jako Flick. Flick v vozovkách vyhrál mm -hmm. iba Treble iba. No jasně Ale... Ale jako je to dost porovnatelné, že když no, ho o Zidane, že je ne, Za mě to není porovnatelný, protože Zidan toho dosáhl mnohonásobně víc, kam on vyhrál třikrát v Ligu Miskou. Ale těžíba v tom Reále Madrid, chápeš? Ale to je jedno, ale udělal to třikrát, Flick to udělal a Flick trénoval prostě půl roku. No dobrá, keby si si mal vybrat Zidana, nebo by si si vybral? Zidana. Vážně? No jako pokud se budeme bavit o tom, kdo jako toho víc dosáhl a kdo měl lepší, lepší trenérskou kariéru, tak to je úplně neporovnatelný, samozřejmě, tak nikdo nevyhrál dvakrát Ligu maestro po sebe, on to vyhrál třikrát. V Ligu, jako vravím, v úvodzovkách vyhrál iba Trebel, no čo to je jedno Treble vyhrát? je, to, samozřejmě skvělý, ale jenom tím chci říct, že neměl šanci na to navázat, protože skončil, že tak kdo ví ale, ale prostě v té repre úplně vyhořel. Ale že úplně, to nebylo tak, že by to bylo, no, tak se mu docela dařilo, ale on, když on totálně vyhořel a ne jednou vyhořel, jakože on vyhořel totálně, dostal znova šanci a hořel, ty ve, nebyl schopný porazit ani ty, ty Japonce, ty vole. Mm -hmm. A to bylo, že s ním no. prohrál na tom mistrovství a potom i v přáteláku, pak tam od někoho dostal snad sedmičku, ty vole, jakože to je jako, jako velká haluzárna tam. Ako s tým akože úplně súhlasím, ale za mě obaja prostě trénéry patrí do kategorie otázník. protože je netrénoval dlouho jeden, OK, možno byl úspěšnější, ale sú to taky, že vole akože sa nezdá, Ale akože v tom roku naposledy trénoval Zidane. No mega klubový fotbal. To už se nezdá, ale my už máme rok 2024, chlapci, hej? Mm -hmm. To je to je neuvěřitelné, Otázka je, tí, si vůbec vůbec bude někdy trénovat, kámo? Podle mě možná ani no, ne. No, přesně tak. To je zas další věc. Kámo, ale teď si a... vím, že prostě by odtrénoval tři sezóny nebo čtyři sezóny, třikrát by vyhrál ligu mistrů a pak už by nikdy nikde netrénoval. To by byl no. jiný flex, kámo. To by bylo... Víš, že kámo, nikdo to nevyhrál ani dvakrát po sobě, on to vyhrál třikrát po sobě a pak už nikdy netrénoval. <laughs> no. <laughs> to by bylo skurveně krutý. By bylo... Zida netrénuje od roku 2021, to už jsou no. tři roky za chvíli. 3 roky. To už mal, <laughs> Zidane aktuálně už uh, za chvíločku e, uh, netrénuje dlhšie ako trénoval. <laughs> <laughs> Ej, jako, je to, jako, <laughs> za chvíľočku, ešte to nie úplně ako úplne presne, ale blížíme se k tomu a podľa mňa to aj ako za chvíľu hitneme túto hranicu. Jo, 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 jo. Jako to, je, to je pravda, no. <laughs> No, takže asi, asi tolko k tomu zjistit. Já mám jestli Zida někdy fakt půjde jako trénovat, protože maximálně se vrátí potom zpátky do Realu někdy. Mm. No, asi ano. Jakože já ani nevěřím tomu, já nevím, jestli věřím tomu, že Zidan půjde trénovat někoho jiného než Real a nebo Juve. No, to já, pravda. Já, já fakt si nemyslím, že bude... Ta francouzská repre je tak a s tím Dechampu A, a, a francouzská repre, jo, francouzská repre, no tak to řešíme celou dobu. Ale za francouzskou repre už těž má trénovat, kolik kol no, už těch snad má trénovat francouzskou mě o 2,18 vole už. <laughs> no však právě, víš. Francouzská <laughs> repre, francouzská repre, přijde majstrovství Evropy, Dešam to vyhrá. Jo. A, pak, mu dáš všichni tyhle hráči skončí, tak to dá Zidanovi. Ne. skončí ta generace s Mbappem tak. No, takže, a trošku bychom odbočili o témi, <laughs> uh, takže ten Fliga Barcelona, to je nejako by som povedal, že celkom, uh, celkom taky asi nejreálnější, ale jako povedal právě, že netreba nikdy vylúči, uh, možno vylúčiť toho Šaviho, já se budem snažit veriť, že to svoje slovo dodrží, ale vidíme, že ty tlaky na jeho osobu jsou fakt velké, že prostě, uh -huh. Nie, aby mu dali pokoj, ale oni neustále o ňom rozprávajú do médií, ako chcú, aby ho nechali. Ja, ja. <laughs> že by ostal. Tak to je... A na druhé strane to ukazuje to, že fakt mu asi dôverovali, že prostě boli Aha. spokojní, čo odvádza. Ja sola súhlas, no. Čo sa priznám, že v tom období, keď vlastne Šavi skončil, ma aj tak trošku prekvapilo. Samozřejmě, teraz Aha. vidíme zlepšenou formu, už by som to chápal, ale v tom momente, keď Šavi skončil, ako to už bolo velmi kritické podle mňa. Ja. To, čo sa dialo v, v, na ihrisku, co jsme viděli videli od tých hráčov, to už bylo také, že fú, a oni si stále idú to, že šavi, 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 no a pozrite na to, nakonec to ten kluk, náš obľúbený katarský dáva celkom fajn. <laughs> katarský kluk, no. <laughs> no a ostáme ešte opět pri nějaké uh, nejakej která ale samozřejmě je aj nejako, nejako, zásadně podložená, uh, alebo zásadne, tak neúplne, ale už o tom píše prostě aj náš uh, Fabricio Romano, a ten nějakou vyťahol z čisté jasná vlastně tému trend Alexander Arnold Real Madrid. Uh, Nebyl tam žádný citát, vyjadrení, ale povedal, že Real Madrid, ako je obľúbené slovo, monitoruje situáciu. Uh, keďže víme, že trend patří k tým trom hráčom, ktorých budúcnosť se tak dost rozoberala, hlavně po tom, čo <coughs> sorry, Jurgen Klopp povedal. No, ztratil som hlas. <coughs> uh, Potom či Klopp povedal, že končí. končí. No jasný. No. se nádpít trošku, po... jo, jo, reaguji veš... na to. Jo, jo. No Klop Klopp prakticky říkal, že končí s tím, že se začal řešit, že byl tam Van Dijk, Salah a Arnold. Já věřím, že velko chtěl říct tyhle tři stejné hráče. No a jde prakticky o to, že všem uh, končí smlouva v roku 25, pokud se nepletu. Nevím, jestli tam má někdo obci, ale i co se týče toho Arnolda, tak tam to prakticky mělo být hotovo, že prodlouží, zůstane a tak, ale ta budoucnost klopa s tím zamávala a v, jak říkal velkouž, tak Fabricio vlastně už říkal, že je to jedna z možností, že uvidí, jak se to vyvine, ale že pokud by nechtěl podepsat smlouvu v Liverpoolu, takže Real by byl jeden z týmu, který by o něj měli zájem. Což je což je třeba jakože me mega zajímavý pro Real. Otázka, jestli to je vůbec dobrá varianta. Já o tom třeba moc přesvědčený, jako nejsem, že by to byla správná varianta pro Real. Podle mě by bylo mnohem, mnohem rozumnější prostě vzít zpátky Hakimiho, kterýmu pokud se nepletu, taky končí smlouva 25. Trend by byl podle mě výborný pro ale jiného trenéra. Nemyslím si, že Ancelotti by byl schopný z Trenta, a já miluji Ancelottiho, já jsem se ho tady tisíckrát zastával, jakoby, ale nemyslím si, že zrovna Ancelotti by byl schopný z Trenta vytáhnout maximum. Já si myslím, že když už koupíš Trenta, tak bys ho neměl hrát jako klasického pravýho beka, ale měl by si ho prostě použít v té invertované pozici a využít ho víc tam. Takže, takže si Ako myslím, já jsem popravdě těž taky trošku skeptický, že když jsem to prvníkrát vygal, jsem si povedal, že ty vole, že že trenda Real Madrid, že ne, že trend je přesně ten týpek, který ostane. Ale to si nemyslím to, třeba, toho... to si nemyslím. Já si myslím, že jako Real, že on sám by chtěl jako do Realu, uh, nemyslím si, že je to tak, že by to byl nějaký ultra srdcář. Myslím si, že kdyby tam byl klub, tak 100% zůstane. Ale teď si myslím, že je to určitě od, hodně otevřený ale hlavně kvůli tomu začínám tomu věřit, že vidíme, že Real prostě tu taktiku týchto hráčů zadarmo začíná prostě nějako robit že prostě uvedomujú si svoju silu kterou mají uvědomují si, že ty hráči tam prostě chcú ísť, a tak podle mě na to neskoro přišli, že aj toto je cesta ale lepšie neskoro jako nikdy takže já si myslím, že by tam mohlo přijít nějaké lobby zo strany Realu, že Někoho zkusit se snažit přesvědčit, nepodpíš to, alebo ho získat za nějaký menší peněz, skoro ale si zadarmo. A další ta, že já ja jsem rovnako nevedl tomu, so, že. So, sorry, sorry jenom, ale já ja si nemyslím, že trend půjde zadarmo. On prostě <coughs> buď přestoupí za prachy nebo podepíše snovou smlouvu. Tam potom je nehrozí varianta, že by šel zadarmo vůbec. Tak ale to by znamenalo, že musí přestupit teraz. No jasně. V okay. Že buď ja som, som, Já jsem právě veril v tomu, že on půjde. Jako kámo, to by byli těžký idioti v Liverpoolu, aby, ho, aby nechali doběhnout tu smlouvu. To je podle mě jako úplně nereálný, jakože totálně nereálný. Podle mě buď podepíše smlouvu, nebo odejde, odejde v létě. Podle mě jiná, jiná varianta, že vůbec ale neexistuje. Jako. Tak ale zase tam nevěřím, že Real bude něco platit. No jo, protože... Já taky, já, taky, ne, proto já jako tomu přestupu jako moc nevěřím. Tam prostě bude priorita určitě Davies, to je jasný. Že? No, alebo už je při Davisovi vlastně jdu zprávit, že musí být cena správná, vzhledem na to, že má ročný kontrakt a chce tam ísť. A ještě, že by, že by dávali velké prachy za Trenta a prostě Liverpool bude chceť velké prachy, tak mi to přijde jako, jako fakt také něco, že, že tomu neverím, že oni ho budou chceť koupit. Že zdarma tomu ano, ale čo se týká tých finančních prostředků, tak neverím, že by dokázal Real Madrid, a to vůbec nepocení jejich finanční situaci, uh -huh. ale vidíme, jak zvolili taktiku, smer a mě by šokovalo, keby zrazu po takých tých rokoch, hovorím nič nerobení v úvodzovkách, a keď tam samozřejmě letali ponuky za Mbappého, uh -huh. tak neverím, že by zrazu přišlo leto, že príde Mbappé, Trent a Davis. Ty by to bylo aké léto. Uh -huh. To by bylo trošku... Souhlas. Trošku, že pfú, trošku by si uletěli, tipci, Florentino vysmiatý, ale... Pfú. No jasně, no. Jako zároveň to jako možný je, ale taky si nemyslím, že se to stane. Jako. Zároveň no vlastně. já si ani nemyslím, že potom, potom a Trentovi půjdou, že to je spíš takový, že je to varianta, pojďme to zkusit, za kolik by to bylo a, a, jestli on by měl zájem, ale myslím si, že oni vyšli po, po Trentovi jedině, uh, i kdyby to bylo tak, že on chce za každou cenu do Realu, tak jako Mbappé, který prostě se ani neřeší nám kámo, vůbec, celou dobu prakticky. Mhm. Mm ještě je... jako ešte ako povedal Hebi, tak vlastně ještě tam rieši, uh, Joro, ten mladý to Toto vyzerá být jako deal, který fakt se peče. Takže to je strašně vela nákupov, to je až také netypické na ten Real Madrid. Uh -huh. A všetko jsou to vlastně drahé nákupy, aj ten no Bape, no. to je prostě neuvěřitelný deal, co tam on dostane. Nebojím se inak... týka platu, ale odměn jinak všiml si, mm. jak už začíná Laporta je strategie, že Bapé rozbije kabinu? Ne, vůbec. Já jsem něčítal. Ne, vůbec. Kámo, no tak už během posledních tří dní už se k tomu dvakrát vyjadřoval, že nejdřív právě reagoval na to, že hm, teďka nevím, jak byla pří, přímo ta řeč, můžete se najít jako u Fabricia, ale, ale, obecně mluvil o tom, že hráč jako a peníze, jaký dostane, že to nemůže udělat dobře v žádné kabině tak o tomhle a potom tam byla reakce na to, že jestli oni chtějí přivést někoho jako velkého hráče jako Mbappé a právě zmiňovali tam, že, že média se o novináři se ptali, jestli třeba Haaland a on právě na to odpověděl, že, že ne, že oni chtějí jít úplně jinou cestou, že nechtějí jako vel, velký, velký jako superstar přeplacený a že chtějí radši jako něco ve stylu, že chtějí zdravou kabinu a nechtějí, aby se hráči hádali kvůli penězům a že to je neudržitelný. Zase, zase narážel na to, že prostě Mbappé bude dělat problémy v té kabině nebo respektive ty... Uh, no, respektive prostě ten jeho plat. Mm -hmm. takže to, tak, to je tak, čo má Frankieho v kabině, hej, s 100 000 tisíc týždeň. Cením. Cením, no. Ale jako, ale jako že to je, to je jako fakt, jakože za mě to dělá to jako chytře. Jo, ale dělá to yes. chytře, protože se toho 100% někdo chytí a bude si to řešit. No jasné. Určitě jako, takže dělá to jako chytře, to je jako jednoznačně. No, jasné. To je prostě úplně politika, vidíš, jaké prostě mind games si se tam robí a že mm -hmm. začne se o tom řešit a... Ale víš, ale už vě... teď, kámo. No, tam ještě to, a úplně. ještě není podepsané nic, ne? To ale aspoň vidíme, jako, jak moc validní je i, i jakoby Fabricio, nebo obecně tyhle zdroje. Že ten mm -hmm. hráč tam není nic, není nic oficiálního, vůbec nic. A, a už se prostě počítá s tím, že už se tady vyjadřuje, že jaký důsledek bude mít BAPE. A to tam není kámo, chápeš? No jasné. Jinak, dobře, to ještě ale pro mě okomentovala i Sigi k tomu Trentovi, nebo my jsme to už rozoberali, právě budoucnost toho Salaha, Fandajka, právě Trenta, kterým končí kontrakty a že čo bude s nimi po odchode Klopa. Ale dobře to je Siggy povedal, že víme, že aj Fabricio má okolo seba aktuálně nějaké škandály, dokonce tam vyšla nějaká správa, že nějaký klub tam vykázal v tej finančnej správe, to mi nějak rozprával, nějakou finančnú částku pre Fabricia Romana, aby o nich písal. Ale to už je také dost hraničiace pro mě v žurnalistiky, keď dostáváš od nějaké strany peníze, aby si o nich písal dobré články. Souhlas. Ale jedna věc je ta, že jak povedal Sigi, že nie je o čom písat, tak napíšeme, že Real Madrid monitoruje Trenta. Mm -hmm. Určitě ho monitoruje, víš, jak že čak prostě chápeš <laughs> jako končí nice mu kontrakt. Tý. Je to velké meno patří k nějakým populárným hráčům, špecifický hráč. Ak napíšeš, ne nic se ani nerobí, tak napíšeš, monitoruje. A prostě... Má pravdu? Tak má pravdu, tak určitě o něm Florentino asi víš, vie, že prostě nice. je tam, nice. končí mu kontrakt a vytvoří z toho nějakou tému. Ale mm. tam bych ještě povedal aj to, že já ja jsem, alebo aj ty Luky, nevím, či si pamětáš, že sme dlhé uh -huh. roky neverili, že Bellingham a Real Madrid, že toto je vůbec téma. Uh -huh. A Fabrici to fakt písal. Uh -huh. On to vždycky písal, že, Fabric, že Real Madrid a Bellingham, Real Madrid a Bellingham, a my sme vždycky dali, že to není možné, že on tam nepojde to toho hra, že čo by tam robil. Uh -huh. A nakonec, bum, on tam fakt išiel. No, jasný. Čiže preto ja možno už nepodceňujem tak ani ten záujem Realu Madrid od tých hráčů, kteří možno někdy nedávají zmysel. Uh -huh. jako nevrám, že teraz Real nepotrebuje pravého beka, ale že nepodceňoval by som práve tú silu toho uh, takého lobingu zo strany Realu, plus Fabricio, když o nich píše, takže sohle, někdy je to sohle, fakt prostě sohle, sohle. pravda, no. Ne, určitě. A tam psal i Gio s tím, že si nechává Fabricio platit za příspěvky, že... No, Co tak to právě bylo. A to, a to je jakože jasný a já si i myslím, že to děje, já jakože no, už předtím, už tam ta kauza byla... Už... No, no jasně, ale i, i předtím, než nějaká kauza byla, tak my už jsme to tady jakoby řešili, že, jo, že by nám přišlo extrémně divný, kdyby se to nedělo. z případ Mudrik a, a podobný hráči, kdy byla vyhypovaná cena, o tom to já jako nerozporuju. Na druhou stranu ty informace a ty výsledky prostě jako by má. A jasně, že v tom je spoustu omáčky a jsou v tom zaplacený příspěvky. Na nějak, o nějakých týmech se zkrátka píše dobře. Jo, je, a plus peněžně je, je ta... na Twittery způsobilo, že Jasne. čítáme o tom, že uh, minulé osimen byla dovolenka v jo. Hej. A napísal to s tím, ale neprestupuje tam. No, jako děkujeme pěkně. No jasně, no jasně. No. Takže, takže určitě jako... Uh, určitě to není jako perfektní, ale co je jako ve světě perfektní, že jo? Takže... <laughs> Takže, tak. takže, takže, takže tak, no, ale, ale určitě jako ty, ty infa, ty info jako zajímavý jsou, že přece jenom dřív jsme se to nedozvídali, že dřív to bylo, že to klub oznámil, teď už prostě rok dopředu víme, že Mbappé skončí v reálu. No. Takže. Je takže to pravda. Tak, no. Já si pamatuju, že jsem čekal vždycky na příspěvok, když si byl Sky Sport, asi jeden z nejdůvěryhodnějších. Mm hodnějších, -hmm. A já si to teda pamatuju, že jsem čekoval vždycky Sky Sport že či teda už ten prestup vychádza, alebo ne, lebo do doby jsme fakt žili v také v době, fakt, že ten futbol byla taká dost velká neznáma mm -hmm. a člověk nevěděl moc, komu má vědět, respektive bylo veľa odpadu na internete uh -huh. a nevěděl, si sa o koho opry. a ten Sky a, Sport. No úplně, če... a kámo a teď, a teď si vemeš Sky Sports? To absolutně nic. nic, neznamená. Nic, že něco vyjde na Sky Sports, to nic neznamená. A tehdy to byla jakože validní informace. Tak si vem, jak moc no. je validní. I když je kámo kritizovaný Fabricio, tak jak moc je validní Fabricio proti třeba tomu Sky Sports. To úplně, úplně jiný level. No. Já ja už když bylo něco na Sky Sport, to už jsme prostě brali kedysi dávno, že prostě hmm. wow, tak to už je velká věc, to už možno vyjde. A já to už stále bylo také, no. že... No a to stále bylo také, že to tuto, že už to stane. To už nebyl ten status, ja Here we go, alebo niečo, že Advanced Talks, alebo niečo. to bylo také, že ty vole to Sky sport, to už je velké. Ale ja, potom, ja, se, no. če, potom se ještě týždeň čakal, kým se ten prestup vůbec upečí a či sa upečí. No, Jasne, no jasne, Já jsem no. tak sledoval, pamítám si Hazarda, se riešil do United, nebo no. do Chelsea. Ty koko a bylo to, že do United má jít. Ja. Ty koko, zaká velká věc, on nakonec skončil v Chelsea. No jasně. no. To jsem kámo úplně počítal, že skončí v United. A potom, kdyby tehdy Chelsea nevyhráli do mistru, tak v United fakt skončí. No jasné. No jasné. A prostě to bylo úplně něco jiné, takže samozřejmě Florent uh, kritizovaný, ale ale ta hodnota informací je prostě tam, no, a když bavím, 5 okolo Dragusina, není by napísal, hmm. že přestupuje, ale hoví tam 5 příspěvků. Jo, to, to, okolo, je, to je zbytečný úplně, To no, no, je jakože. zbytečné, otravné a prostě tam úplně úplně přesně vieš, odkiaľ, odkiaľ bije, bie, ke zrazu vyťahne úplně random týpka, totálně random týpka. Uh -huh a začať to hypovať. Teraz najbližšie Jokereš asi vytiahol, to neviem, či si postrehol. Koho? Kom, on, uh, Jokereš, zo Sportingu. No jasný, s viem, no. no. on má akože brutálne čísla, vieš, ale už tam dává, že 100 milionová výkupná klauzula, 100 milionů milionová výkupná, vieš, a už, už to ide. No, jasný, a už no. to ide, a už sa to prostě dává, už sa to dává. Takže to sú, to nezmysly, no. Ale ne, ne no. nevylučoval bych toho trenda. Nevylučoval bych toho trenda. Taky ne, no, taky ne, ale spíš si nemyslím, že to stane. Mm -hmm. Ale taky mm -hmm. bych to úplně nevylučoval, no, prostě u toho reálu jako nikdy nevíš. Tam se si zhodněme, že keď někdo odíjde z toho Liverpoolu, tak to bude asi najskôr ten, ten Salah, potom Fandek a potom ten trend. Aspoň jo. to je moje poradě. Ty, já si myslím, že poslední mm. Fandyk. Já si myslím, že Fandyk tam zůstane nejdíl. Mm. Nebo takhle, samozřejmě, jako také spíš, jo. Trend je suverénně nejmladší, jo. Takže samozřejmě ono stačí, že víš co, dyk tam nebude asi za pět let, Trend tam může být za pět let a stejně odejít, víš jak to myslím. Takže no, asi máš vlastně prostě. pravdu s tím, že že ten trend tam zůstane nejdíl vzhledem na věk. Mm. Ale ale nevěsím Zá... si, že třeba v blízké době by měl Fandajk od odcházet. Mm. Zároveň teda dodám, že vlastně uh, vlastne Fabricio to nejako tak povedal, že uh, Liverpool ho nechce predať, neprebiehajú žiadne jednania a že zatiaľ nevieme ani nejaký, ako to povedať, ani nejaké prianie, aké je vlastne Trenta, že či vlastne mm -hmm. by to zvážil, nezvážil, chceli ísť, nechceli ísť a tak ďalej. Čiže ako aj povedal Sigi v našom Discorde, tak jednoducho môže to byť aj iba random výstrel do tmy, nejaká vzbudenie pozornosti, prostě niečo, aby sa písalo, tak povieme, že no, tak Real monitoruje trend, no. Boli by blázni, kdyby ho nejako nesledovali. No a ukončíme takou veľmi asi krátkou správou, keďže dneska máme tak trošku uh, limit s časom, protože ideme samozrejme na hero, tak vlastně už keď sme navezali na tu Barsu Real, tak môžeme pokračovat tým Realom a tam se sa samozrejme rieši Vinicius aktuálne dosť veľa, to budeme rozoberať našom hero, lebo tam opäť môžu přijít nejaké emócie. Ale Vlastně Kylian Bape, to si už tak trošku načrtol, sa nejako jednoznačně teda vyjadril, že uh, už před Eurom nám teda dá vedieť, čo bude s jeho budúcnosťou, uh, že teď dostává klidný a že chce ísť na Euro už čistou hlavou, takže žiadne také naťahovanie by se už tam teda nemalo konať a mal by teda Bape sa nejako definitívne čo skoro rozhodnúť, kde teda nakoniec skončí, a keď samozrejme už pre nás to ani uh, není je téma. A rovnako tak to nie je téma ani pre samotného Bapeho, ktorý povedal, že v klube už moja budúcnosť nie je vôbec témou a nikto so mnou o tom ani nerozpráva. Nemám žádné starosti, na Euro pôjdem s kľudom a pripravení dokázať veľké veci. Takže vlastne aj ten Bape samotný už povedal, že teda, keď tam mal tie stretnutia s tým Šejkom a s Macronem a tak, že to už asi boli iba nejaké také asi formálné stretnutí a že už skutečně ten kontrakt teda vůbec není na stole. A i mm. tomu, co jsme si vlastně prežili v létě, že ještě ho chceli predať a nevzali ho na turné, tak asi nakonec teda už se s tím zmírili, že teda odchádza. Mm -hmm. Takže, takže tak. Yes. No, já ja, ja jsem, já ja jsem zdravý, ale jako tam podle mě ani není moc řešit, protože to v reálu a tam B byla by prdel, by nakonec dopadlo něco jiného, to by byla prdel, no. No. Kdyby vlastně se nedohodli z, na prestupovej, nevíc, či na odmenách, alebo na platě. Třeba. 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 No, Třeba. No. Třeba. To, by bola, jazda, no. To by, bola jazda, no. A otázka potom už, s kým by se dohodol? Jež s kým jež... by sa dohodl. My v Manchesteru sme ready. My <laughs> yeah. mu dáme bonusy. No. Nevím, či naša finančná fair play je pripravená, ale... Pustíme Rashforda a Berem Bapého. <laughs> yes. <laughs> Ideál. Úplně, úplný ideál. Vyměníme, vymeníme. Ne asi. A Paříž nám ještě pošle 80 za něj. Tak by to bylo, tak mm -hmm. by to bylo. Mbappé za Rašforda plus 80. <laughs> to by byl asi nejlepší deal v historii. Kámo. A ještě si můžou vzít Marciala zdarma. Kludně. Není problém. Francouz. Přesně. <laughs> Francouz. Francouz té francouz, jak ten, jak Mbappé, to je stejný. Yeah, to je úplne stejné. I know, a rovnako rýchly, keď sa mu chce. Jdeme uh, <laughs> ideme teda na hýru, ako vravím, dnešný, dnešná časť teda youtube aj kvôli tým nejako nezaujímavým témam. Uh, trošku kratšia, samozrejme ďalší týždeň se nám už rozbieha opäť kolotoč Premier League, máme tam zápas Arsenalu proti Manchesteru City, vlastne sme už nejako tak predbežne dohodnutí aj s Johnnym, že bude podkázov Arsenalu, ale potom o City, pak na nám jako finišuje do toho Liga majstrov. Budeme to opět klasicky streamovat na Discorde. Takže takže tak dokonce na Discorde vyš na Hero, sorry. Vlastně vyšel i podcast, který nevyšel v YouTubeové části. Robili jsme velký team s Lubom a Hejclom, kde jsme hodnotili aktuálnu formu hráčov, Takže i takéto nějaké věci, které teda nevyjdou na YouTube, se nacházejí, nachádzajú tam, takže pripojte se k nám, Liga majstrov finišuje. No a Jdeme teda, teda na Hero, kde budeme teda rozobrat toho Viniciusa, Chelsea, Allegriho, Mourinho, máme tu ještě nějaké témy na nějakých 40-50 minut určitě. Yes, yes, yes. Tak jo, děkujeme všem, kdo jste koukali, určitě, jak říkal Velko, připojte se na Hero, máme tam spoustu chatů, spoustu skupin, takže je tam 100% něco řešit, o čem si povídat a tak dále. Takže určitě se připojte, no a my jdeme, tak pa. Čaute. Že Vinicius a fanúšikovia, on to bude mať extrémne náročné. Jako extrémne náročné. Ja si například nepamätám, kedy by Neymar, ktorý tiež bol akože brutálne hejtovaný, že by on mal nejaký problém s rasizmom. Ako možno sa mýlim, ale... To si nespomínam, no. Ale nespo... Víš, proste Neymar ne sme nemali radi, prostě simuloval, vyplakával a tak, uh -huh, ale uh -huh. nikdy si nepamätám, že by Neymar nejako akože vyslovene drbal do fanúšikov. Ale chápu, že to je 50 pre Santos. To jsou stra... kámo, to tam musí být tak prehnité korupcí v těch týmoch. <laughs> tak jako Jižní Amerika je tím proslulá, že jo? ale no. jakože, to jsou fakt jako brutální prachy. Brutální, jakože mě by zajímalo, že povede, že kde jsou prachy prostě za, já nevím, Rainier Rodrigo Vinicius, kámo, mě zaujímalo, že kde prachy jako takhle, u toho Danyho tomu věřím, protože tam to prostě bylo s nějakýma důkazama. Tady jako bym ty těžký bez těch důkazů, jakože víš, jak, jak, to máš vlastně dneska dělat. Máš jakoby si vzít telefon a natočit, souhlasíš s tím, že spolu budeme mít sex? A ona musí říct ano a až potom jako to dělá. Tak já jsem zase konečtoval jako, celý no, ten no, případ, ale víš, jakože... Já, ta, já taky nevím, já, já taky nevím. Já s ale... rokov, rokou hmm. asi nedali mu len tak, podle mě, víš, jako... No, asi, jako jo, no.